Na Herkule za kino. Jak to vedíš, že to je na Herkule? To je to že? Alfa 50. Alfa 50. Kam? Herkules, Herkules. Jdem tam rovnou mrkulit, co vidíte. Vlezem se? Jo, jde! Ty vole, jsme dobří. Jo! Tady víte, jak auto s těma klaunama, jo, jak se tam bude. Jo, jo, přesně, tak si nestěžujte. Kdo asi klauny? Ještě můžu jako. Pojď, Lasko, pojď na všechny, tady se natáhneš na ně. Oni tě možná neznal silní. To jsou jovačka, mané. Vukola to je jak nové, ale čemu to na to vole? Elfy si jel tu helbičku. Praskla. To je kusy. Tam jsou ty dva kliky. Dvě kliky. Dole. A ještě dole. Ještě dole. Tak jak to no, lepší kosti třas než jít pěšky, víš co? Vy fakt to jede vodou? To se to taky užívá. Pomalonku. To bude živé. No ty vole, tady to teče. A to poteče, ne? To bude až pod okna. To už je ono pod okna. A čím ty jde? Pod pisem teče? Ne. Pod pisem. Pojď si právě otevřít ty dveře, jo? Ne, ne, tak to máš pod já vás vysadím tady takhle nahoře, jo? Nad Aresem, jo? Nad Aresem, ale pojedu tady tuhletou druhou cestou. Tady je plot, ne? A vysadím vás tady, ano. Aby to takové začko, je tam nějaká. Dobrý. Protože tady jsou červeně, takže se vás nahlásím, jo? Tak jo, dík moc. To jsou modří před náma. A jsou daleko, 50 metrů před náma. Tak jdem. Tady jo? Zkusíš to? No jo. Není to podvod? Jít na posed? Ne. Hej, na jedničce na PMR-ku máme vole nějaké červené. Takže se teď bavili, že jdou dva spolu podél plotu někam sem. To je dobré. Jo. Tam mě se nic. Tak rozumí, díky. Aha. Dobře.
Brci, máme se přesunout na bod Zeus. Nějak se seskume. Máme se přesunout na Zeus. Na tam Zeus. Vidím pohyb, bacha, na konci lesíka. No Zeus je tam tím směrem, no. Tam borci, že na konci? No, no, střílí. Tože oni se asi moc úplně neposunou, že? Ten Zeus je tady kousek. Jo? Obejdem to zadan trošku aspoň, ať nás nemusí vidět, že přebíháme. Protože oni podle mě na nás můžou vidět. Neskusíme obejít to tady má. Tak tam na ně narazíme za konitě. Tam lesíku. Kam nás pošleš? Tak jo. Na Zeus? Aha. Zeus. Tak kde? Tady kousek. Tady, jo. Ale třeba dávat bacha, bo tu. Jsou. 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 Dobrá, že? Už nakoupil něco i. Posuneme se za nima. Říkal, ať se necháme postřílet. Oni jsou tři mrtví. Bacha, na konci máme borce, nepřítele. Jdi dopředu? Sorry. Mám. Brci, je z vás někdo, kdo by nám mohl prozradit situaci, co nás čeká? Co vás čeká? Čeká vás sprcha. Určitě někoho potkáme, jo? Tam naše ještě, ale čeká vás sprcha. Tak jo, dobré, díky moc. Červená, no. Tak to byla pěkná.
Oni jsou asi na konci té hráze, na 20 metrů od nás. Přímo v rovině tady, s čím se. Jestli tam naši určitě nejsou, tak bych to týdně zkusil. Jsou na druhé straně, tak to. Jo, ti to nás tež střílí. Jednoho jsem tam dostal. Ty máš taky dostřel, jo? Jo. Už tohle máš dobrá. Ty vole, teď to prosvištělo kolem mojeho ksichtu. Tak tam nejdu. Hej, on míří přímo zalehlý prostě tady přes tu hráz, jak je to pěkně lysé to místo, ta travička. Když bys vykoukl o půl metra doprava, tak ti dá headshot přímo. Přímo na tu břízu vidí krásně. Jo, jo, to je on. Zdá se, že mu to letí dobře, no. Ne, díky bože. Asi jo? Asi jo, sram na modlení snad. Ale nic to tam není. Dejme krycí palbu, když tak on to zkusí stáhnout. To bylo zleva, že někde? Vlajka je naše! Výborná práce! Luxus, díky, že jste to štiplí. Tak jak je blbá. Jsem moc před tebou. Pochal jim z druhé strany to? Náš, do kola a vyplá ty červený strany. Kdybyste se stahovali, tak jde vědět, jo? Aby to je zbytečně náhodou. Tak je mají červený. Slyšel jsem dobře, že nás ještě hodí někam na jednu vleku? To by bylo zautočit na ten Nemezis. Díky. Jo jo. Tak poslední útok. Tak jo, šíva, good luck. Já při svým štěstí to dostanu hned, vole. Máme borců schytá teďka, vole. Vyhrám v bikile moje. Jsme, vole, na ně agresivně. Jo, vlítno. Vlastně já jdu při startu, hned na vzbylo, že hned to dostanu. Já jak vole, vždycky si řeknu, jo, to dáme, hoši, přežijem, tak vole, jako první dostanu. No, kuro. Tak jde, už se tu vej. Já to nevěděl, že jsem dostal v tom běhu, ale...
Díky a bacha na ně. Co ta červená? Jdeme lasíka? Jde, tady. Borce, tam to asi ždímá snajper na tom otevřeném placu. Takže, bacha. Mám! Hej, borci, vy tam nemáte jenom 130, ne kurva? Lenka nás viděla, že máme jihlu, že nás doma. Dobré, tak to máme taky nějaký lidi, ty vole. Hoši, do toho. Do toho, kurva, je tam přeská. Vysmažte! Ale chlapi, abych to viděl někde tady, tak jo, jo, super, super, super. Díky. Počkejte, až se to zastaví. Dobře. Jo, je to najde rovnovážnou polohu nějakou, no to nebrzdí, vole. Tak to je... Ale ne jako, že nebrzdí, ale vůbec. Brzdy prostě ne. No break to fear, vole. No, já jsem teda byl hodně fear. Ale se nezastavíme asi, čeče. Musíš do kopce, jo. Tak jo. Dobře, stáhnout a... Díky. Díky moc. Skončila hra teď? Jenom jednu ránu. Jenom jednu. Jenom jednu ránu a nabíje. Zastavit stát! První řada! Zakleknout! Druhá je to za mě. Nabíjet! Všichni! Nabíjet! Promiň, moje chyba! Všichni! Zamířet! Pál! Všichni! Zvednout! Nabíjaj se kačnou! Pak hodem! Kát! Ani kompy? Dorobrat! Ne. První řada zakleknout! Druhá řada dorobrat první! Zabíjet! Rektor, kurva! Zamířit! Druhá řada dorobrat první! Zastavit stát! Vyrovnat!
Takže jak se vám to líbilo dneska? Takže se vám to nelíbilo, tak je nám to jedno. Takže začneme s vyhodnocením, ne? A začneme u řidičů. Za nepřipravenost. Je to tak? Ano. Kromě nepřipravenosti, byla i ztráta mozku na dobu 2 hodiny. Nebyl v použití. No, já jsem byl na vysílačce, jenom mě nikdo nevolal. A já jsem do půl hodiny jel. No, ale to bylo to zdržení pro armádu. Sudej si tu papachu, to si tím nevejde. Asi velká hlava, taky ne. Nejde! Já chcete, příští rok se na to můžu vyklapnout. Zatímco tleskáme z veselí. Jak jsou? Já ti gratuluju. Tohle to máš na zajatce. Takže abyste chápali, že mě řeč. On naložil do přátelskou armádu do auta. Zajmul je. Protože mu tam dobrovolně vlezli. A on vezl je na přátelský štáb. Ta parta u něj měla horší odvez, je 30 km z trasy a tam je vysypal. Tak, no to je tak všechno, takže může být. No. Takže, kdo vyhrá? Kdo si myslíte, že vyhrá? Takže, modří umřeli 733 000krát. Červení umřeli 800 140 000krát. Hurá, náš Modo! Modří drželi vlajky 16 hodin a 30 minut a červení drželi vlajky 14 hodin a 30 minut.